kde bude Honza. Čus, dámy a pánové, dneska vás vítám dnešního videa. V dnešním videu jsem tu společně s klukama. Čus. Čus, čus. A v podstatě hrajeme Person Life. A tady si dávajte pozor na ty hlídače, oni za váma jdem. Hej, jdem ven, hoši, jdeme ven. Ok, mě se to nějak zadrhává to Včko, já to z doktora, já myslím, že to zastaví. Jo. Aha. To se ti jaký děje? Mně se většinou děje to, že je to Včko nejde. S tím Cčkem, ne? Potřebujeme někoho zbít. Pojďte někoho zbít, hoši. Vězni, silí vězni. Pojďte. Jak mlátím? Já nevím. Musíš naběhnout k policistovi. Musíš naběhnout k policistovi. A zmlátit. Podle mě musíš nějak smajznout tu kartu nějak, ale nevím jak. Já ji mám asi. Oh shit. Neběží za mnou, neběží. Kámo, on po nás střílí po všech. Ty vole, já nevím jak mlátit jako. Ne, nemám tu kartu. Ale co bys mi jako hodil vědět jak mlátit? Fkem. Fkem? A jo? Ale my nemůžeme mlátit. My nemůžeme mlátit folder aspoň? Kámo, proč po mně střílí? Však jsem nic neudělal. Nevím. Ty vole. Mě ty fupalezera. Nebudeš po něm střílet. Já ho kryju. No a zabil mě, teď to nemůže mě zabít, ne? Počkej, co se kraje? Hovínko. Počkej, to mají ty foldové jako kdyby základno, ne? Kámo. Potřebujeme se nějak dostat z toho vězení. No, kdybychom... Ok, tady je policajka. Tak já se zbít. Nejde. Jo, jde, ubíráme jí. Píše zdrhnout. Zdrhneme. Já utíkám pryč. Já zdrhnu. Jak se zmlátí? Fkem mlátím. A ty můžeš mlátit? Já jsem utekl, já uteču, vole. Já uteču. A tak běž na takovou horu, jo? Kudy jsi utek? Normálně. Normálně, no tak. Super. On zdrhne, počkej, on se zdrhnul na zahradu. Ne, tam máš hamr na zahradě. Ty vole, to má moje borec štít. Tamhle je hamr u toho. Jo, prdě. Ale jenom moje posilka. A kámo, jak převrátím ten pohled? Jo. Au. Vemte si hamr, tady je hamr, zbraň. Kde seš? Hej, kde seš? Já už umím zmlátit policajta. Hej, kde jsi Karboše? Kámo, proč po mně někdo střílí? Já jdu dovnitř. Po mně šel borec stejna. Pomoc! Já se dohýlu a pak zdrhnu. Pozor, to je polda nějaký černý, má taser. Kde seš? Na zahradě. Já jsem taky na zahradě. Počkej, teď vidím. Ten polda zabíjí tady nevinný lidi. Počkej, jsi to teď? Jo, jsi to teď. Ty jsi zakladivo? Tak pojď za mnou. Salavičkou. Já počkej, jak já za to... Salavičkou. Já to je stihlo. Já víc s tebou dochobu, nebo co? Proč mě všichni zabíjej? Vy jste takový... Co pardon, nemám kladivo, chápeš? Vylušně jsem to kladivo nevzal a střelil mě. Nebo já mám pistol. Co, že jsi za pistol, ty jsi zabil poldu? No. Já mám vlastně nejmladší z nás všech. To tady A kámo. má nejvíc killů. Kolik má kill? Mám kladivo. Kámo. Proč Kdo bys mi mě střelil? zabíjel? Kdo mi střelil? Ty vole, musím další partaně. Ty vole, bude to svýším z klasický ruce. A co, kladivo? Jo, to kladivo ubírá vodoství. Zabij ho. Na jo, mně se dá, že... Jdeme znova pro kladivo, nenápadně. Mně se dá, že ty zbraně jsou přehnaně, ty pistole, tak jsou přehnaně silný podle mě. No, oni mají brokovnici. Počkej, ty jsi vtrhnul do základny. Jo. A tady je zabíjíš. Ne, oni tě zatkli. Ty seš... To je exot, on se nechal zatknout. On má zbraně a nechal se zatknout. Když jsi měl AKčko, ne? Jel jsi na tu horu, jak jsem ti říkal. My tam máme, my tam Kámo, to bych chtělo vtrhnout na nějakého poldu, až někdo bude sám.
Jo, kámo, pojďte všichni 3 a třeba do jídelny, zkusíme se podívat. Ne, já jsem to jako... Jo, musíme připadnout všichni 3 jednoho poldu. To je dobrý nápad, podle mě. Já jdu jídelně. Gangbang, bráško. To je cikánská fejrovka. Jídelně jde, OK. A pak Cápek říkáte Zandovi, že je rasista, kámo. Kdo? Ty. Au. To jsem tomu mám svou polda. Já mám ten hamr. Cože? Že mám toho hamra. Já jedu slouc, kámo. Jo, ty máš jako hamra, jako auto. Ne, ty kostelo, na té palivi. Co po mně střílíte, vole? Kámo, ty policajti střílejí po každém druhém. Mně se zdá, že oni to nahrali, jako kdyby prostě to podle pravidel. Mně se zdá, že oni to vlastně hrajou jak chtějí. Kámo, co mu je tomu policajtovi, on po mně prostě jen tak vystřelil. Počkej, polda je skoro mrtvej. Mám málo. Kámo, bude ti skoro mrtvej. Polec mám Mám mrtvej. mám brokovnici. Jo, zabil jsme ho. Dal si brokovnici. Nikdo mě strefil, pozor. My jsme zabili poldu a nic nám to nedalo. Dalo. Nedalo. Nedalo. Au. Dalo. Nejde. Pojď za mnou. Já jsem zabuchl na zahradě. Dělej, pojď za mnou, běž, pojď. Pojď, Šmejdí. otevřete nám. Jelička, my chceme dovnitř. Jak jsi to plnil? Já jsem mu vzal kartu. Jak jsi mu ji vzal? Jak umřel, tak ležela na zemi. Počkej, otevřeš to. Ne, Ta po mně ležela. ležela. Počkej. Ležela, já jí vzal. Tady je černý polda, do něj. Aha. To je rasismus, kámo. Kámo, mě tejznu. Ne. Opla se. Ani omylem. To se nemohu vařit. Kámo, sorry, jdu pryč. Sorry. Nech mi, kamo, ne! Nějaký blbý piky, vole, mě zdevastoval. Ale oni to nehrajou podle pravidel, oni nám nedávají vůbec ty. Já jdu pryč. Ty na mě! Počkej, vrať se zpátky, prosím. Ne, on po mě jdou, kámo, chápeš? Já se vrátím se zbraněma. OK, jdu pro zbraně. Mám zbraně. Ne, on mě tam střelil. Haha. Já jsem mi tam úplně vyčaroval zbraně. Já vím, jak to pojmenuju. Já to pojmenuju, jaký asi je život z vězně. Kámo, oni tam je extra chaotický. No. Kámo, kovář. Já jim zdrhnul na mobilu. Ty hajzlej. Nebuď prostý. Kámo, ten na svůj věk jako docela přehání. Jede hardcore mod, kámo. Já jsem zdrhnul, kámo. Musíš zabít policajta a vem mu jako první kartu a zdrhni. A potřebuji... A to mám udělat. Nebo já půjdu... Musíš si vzít hamr. Já jdu teď pro auto. Já si můžu spawnout auto, nebo ne? Oh shit, tady jsou i ty policajti. To se mi nelíbí. Ani mě, jak mě zabil? Zdrhli jsme, takže první útěk mám. To je breath spray. And don't hammer, OK. Já půjdu zase zpátky do vězení. Jaký tejznu? Kluci, mám brokádu. Ne. Já si vlastně Jdu za váma, kluci, jsem převlečený za poldu. Mám M9. Já jsem převlečený za poldu, kámo. Au. O Pekingu, nedělej to! Ne, já nemám náboje. OK, jdu nám kladívám. OK, čerbo se docela dělám. Ne? Počkej, my točíme video. Kámo, ty jsi taky polda. Ty jsme jde. Kámo. My točíme video. Ty moc točíme. Pojď sem, skilpe. Skip. Zatýkám tě. Ne, opřel se. Čau. Ani omlem. Ty jsi mi ubral hej, o Pekingu, ty jsi mi... A vem mi tu zbraň. Musíš ani kliknout. Já už mám M9. I feel at the start. Ale nevím, jak získal náboje. Jo, počkej, já jsem musel reloadnout úplně zadava. Tak to pak jo. A co?
No, pip, pip, pip. Jak se přebíjejí náboje? Já, Já to budu muset vystříhnout. Hej, kde seš? Kde seš? já fakt nevím. Nestřílejte po mně! Kurva, pícek. Picáky. Já už vím, jak přebíjet. Pojďte, zdrhej, koukejte, mám to tady odemčený, zdrhejte. Ale to mám pistol. A já jsem mu pistol vzal a podle mě něco černou termínou. Kamu? Mě jste týpek se štějznout. To ani je omylem. Počkej, tohle mě zabil, že jo? Už to vím. Cože? Ale jako, ta klávesnice sice relativně malá, ale jako jak tak to vyjde. Já jí mám schválně malou. Všichni věřím musí jít do kafeterie, ok. Kámo, Kámo, ne, on je byl revolverem. No co? chceš otevřít dveře? Jako ke zbraním? Ne, Kam? zbraní tě zabijou. No prostě ven. Ano, takhle první se... Pojď sem, pojď, dělej, za mnou. A jdeme, ujíždí. Dělej. What? Já už zase. Hej, OP Kingu. Jo, mám auto. Ne, počkej na mě. Ty jsi folda, ne? No a co? Proč bych tě zabíjel? Ne, já nechci jít foldu. Já ti ujíždím. Ale počkej, teď tam je před tebou polda. Kámo, do prdele, já jsem s váma, vy dementi. Já jsem ujížděl radši. Já se bojím, že mi zabil nějaký blbec. Já být vám, abych se přestrojil za... Já ujíždím. Čus. Ne, Ale mě nemůžou zabíjet, teď já jim ukázal cestu, kámo, tak proč mě zabíjej? ne, tak to nechcete. Tak jo. Dámy a pánové, to by bylo pro dnešní video všechno, takže se příště a čau. Počkej znova. Čau. Čau.